Přeju vám krásný poloviční týden. Někdy mnoho zapomínáme. Špatného, což možná není na škodu, ale taky dobrého. A pak nám utíkají nějaké laskavé souvislosti, které možná máme mít na paměti celý život, nebo které nám už dávno měly dojít. A tím, že jsme to dobré o sobě zapomněli, tak to i může být jeden z těch důvodů, proč se někdy točíme stále ve stejných tématech, pořád se nám něco opakuje a ne to rozlousknout. Přitom máme už někde v minulosti dávno dané řešení. Jenom ho najít, rozpoznat, uvědomit si a udělat věci jinak a nově. A právě tento týden, který má být o zajímavém sledování informací, které máme i aktivně vyhledávat, mi velmi sedl. A to řekněme až doslova. A vlastně pár myšlenek, pár událostí a pár takových jako vzpomenutí si na něco, co tak vzadu už někde bylo, mě přivedlo k ukrytým a zapomenutým, řekněme, informacím z mého mládí. No a tak jsem si je početla, abych si potvrdila to, s čím jsem vlastně to téma celé otvírala. Bylo to prostě tam. Našla jsem zapomenuté pěkné vzpomínky, zajímavé souvislosti, které jsem potřebovala najít teď, ale taky jsem je viděla očima někoho staršího. Viděla jsem i tu naivitu mladých let, která byla tehdy tak dramatická. A schovývavě se nad ní teď usmívám a chápu, proč to tak bylo. A chápu, co mi to možná mělo otevřít teď. Byla tam i ta otázka, co by kdyby. Kdyby se ta minulost kdysi udála jinak. I to byla otázka, která mě napadala a byla to docela zajímavá křižovatka. Ale samozřejmě tohle jsou jen myšlenky o nesmrtelnosti chrousta. Ale tím jenom naznačuju, že ty informace, to něco k nám může tento týden přijít třeba i takhle, anebo jakkoliv jinak. A pokud vám to sedí a máte opravdu takovýhle týden neklidu a chuti něco pochopit a jdete si za tím pochopením, tak mi napište třeba do komentářů, jak to máte vy a jak jste si s tím poradili a co vám vyplynulo. Dovolila jsem si v polovině týdne vytáhnout kartu pro sebe, anebo i pro ty, kteří něčím takovým informačním a překvapivým a ryze soukromým prošli, anebo prochází. No a tady mi vyšlo, že máme postupovat dál, zvolna a s rozvahou. A vše, co s takovým klidným rozpoložením zahájíme, tomu se prý bude v budoucnu dařit. Na základě uvědomělého, nalezeného teď máme vytvořit novou cestu do budoucna. Tak nějak mi přijde, že je to i týden, kdy, když si uvědomíme to pravé, tak můžeme hodně opravit. No a pokud stále něco hledáte, moc vám to nejde, nebo vám celý ten týden moc nejde, tak tady je osmička pentaklů, která podporuje to další hledání, to učení a znovu to, že něco byť maličkého nacházíme, je důležité a máme to použít ve stavbě nové budoucnosti. Podle toho, co najdeme, se zachovat. K čemu tento týden přijdeme, tak to máme vzít a využít to a jít do toho naplno. Vlastně se to moc neliší, ty dva významy, ty dvě cesty. A chtě nechtě, tahle malá inspirace potvrzuje celý ten týden, kdy by se na nás tak rádi měly hrnout novinky, důležitá sdělení. A to všechno by mělo být takové hledání, zakončené nalezením, úlevou a volnýma rukama konečně k tomu, co můžeme nebo co chceme. Tak krásný zbytek týdne přeju.